Teplicích to měl nesmírně těžké. Vlastně každý balón dostal do tvrdého osobního souboje, buď to se Štěpánem Chaloupkem nebo jeho kolegy ve stoperské trojici. Těžko se prosazoval, ale hrozba to určitě je. Dnes si ho tedy trenér Koubek schovává jako žolíka. My jsme, Tomáši, naznačili, že to v Teplicích vypadalo chvílemi. Traoré. Hezká přihrávka na Sýkoru, jeho centr. Traoré! Ne! To byla šance. Ještě Kalvach. Pěkný centr. Chorý pálí. Ani tohle není gól. Největší tlak Plzně přichází v nastaveném čase první půle. Snad je to předzvěst. Na závěr prvního poločasu. Tak si ještě jednou prohlédneme ten závar před brankou gólmana Smakičiho. Chorý se nakonec prezentoval touto tvrdou ranou, proti které se dokázal předvést právě Smakiči. Dvě šance v krátkém časovém sledu. Fanoušky stále relativně neznáme jméno. Sýkora, Chorý a tam je Vidr! Dobrá spolupráce plzeňských útočných tykadel. Miroslav Koubek dál kroutí hlavou. Offside to nebyl. Takovéhle tutovky je potřeba dávat, pokud chcete postupovat v evropských pohárech. Matěj Vidra se prosadil na evropské scéně naposledy před... Hegájare je potom otřesu už v pořádku, ale teď nestačí na houževnatého Moskéru. Přezník na zadní tyči, velká šance pro Chorého a znovu fantastický Smakiči. Deptá plzeňské střelce. Další vynikající zákrok tohoto brankáře. Viktoria chtěla být přímočařejší než v Teplicích, to se jí teď rozhodně podařilo. Moskéra tam vtrhl po křídle jako uragán. To se Buchovi příliš nepovedlo a to jsou přesně ty chvíle, na které Drýta čeká. To je zajímavé přečíslení hostů a nakonec by z toho mohla být gólová příležitost. To mohla být obrovská pohroma pro domácí. Dabičaj ale nezamířil přesně. Tak teď tedy měli viktoriáni taky pořádnou kliku. Ale tady asi plzeňským fanouškům tuhla krev v žilách. Ano, to byla obrovská příležitost kosovského celku. Vynikající přihrávka, zpracování taktéž, bez problémů. Třeba ještě domácí dostanou jednu šanci. Teď už ne. Henrik Nalbandian ukončil první zápas druhého předkola Evropské konferenční ligy. Miroslav Koubek nebude spokojený. Viděli jsme v zápase také několik pozitivních momentů, několik povedených plzeňských akcí, ale dostat míč za záda brankáře Smakičiho, to se prostě nepovedlo.